Jeden z nevzhledných parků v centru Prahy, jejíž hyzdí zvláštní bytosti na lavičkách a zvláštní vozidla na mostě nad ním, už sotva vzpomíná na svou velkolepou historii v podobě vlakového nádraží Praha Těšnov, ze kterého jezdily vlaky přes Karlín a Libeň Dolní nádraží na Všetaty a Nymburk. Dnes už zde z drážní dopravy nalezneme pouze jednokolejnou smyčku Těšnov. Ta nicméně vznikla až po zrušení vlakového nádraží a měla sloužit pro ukončení tramvají od východu, které přijížděly k novému metru B na Florence. Oblouky ze smyčky do centra jsou teprve z roku 2016 a díky tomu se jedná o víceméně jedinou existující smyčku v centru. Už od počátku historie tramvajového provozu bylo nicméně toto místo významné. Díky první konce z Národního divadla na Karlín, dnešní ulicí na Poříčí, plné zaparkovaných aut a všemožného smogu. Tím myslím i vizuálního smogu. Navazující trať přes náměstí Republiky už tolik netrpí. Po asi 40 přeloženích trati z jedné staré náměstí na druhou a zpátky zde byla v 80. letech definitivně zřízena pěší zóna, díky které se tramvaje šikovně vyhýbají nepřetržitým trhům a davům chodců a možná trochu překvapivě si zde chodci s tramvajemi nepřekáží. Pokračování koňky z náměstí Republiky na můstek už bohužel neexistuje. Vydáme se tedy k Vltavě. A vypadá to stejně, jako bychom se vrátili před náměstí. Mnoho pruhů stojících a jedoucích aut, tramvaje ve středu vozovky a jednoduché zastávky. Alespoň můžeme připomenout, že je v plánu toto ulici časem zrekonstruovat, rozšířit chodníky, vysadit stromy a celkově sklidnit. Snad trochu klidnější provoz nás čeká na nábřeží kapitána Jaroše. Teda klidnější, aspoň v případě, že se dobře postavíme sem na kopec nebo blízko k řece. Jinak tudy totiž také vede vytížená komunikace pro auta. Tak vytížená, že před desítkami let dokonce vytlačila tramvaje z krátkého úseku na Vltavskou, kde dnes vede magistrála. Zrušený úsek naštěstí poměrně pohodlně objedeme přes Štrosmérovo náměstí, jeden z nejrušnějších přestupních bodů mezi tramvajemi v Praze. Není tak divu, že v této křižovatce nalezneme takzvaný superkříž, též zvaný Velká hvězda nebo Úplná křižovatka. Zkrátka to znamená, že ze všech čtyř směrů může tramvaj vždy odbočit do všech ostatních směrů. Takové křižovatky už kromě Štrosmérova náměstí existují jen dvě, Palmovka a Palackého náměstí. A pak ještě třetí, starý známý Těšnov. U zmizelého vlakového nádraží Těšnov a malé jednokolejné nové smyčky v nevzhledném parku. Ze Štrosmérova náměstí sem tramvaj dojede kromě trasy přes náměstí Republiky, totiž také přes Vltavskou, kde najíždí podjezdem skrze mimoúrovňovou křižovatku přímo na magistrálu. A v tomto jediném místě jede přímo po této dálnici. Sjíždí kousek za mostem podobným způsobem skrze betonový podjezd. A pak přijíždí právě ke smyčce Těšnov a stejnojmenné tramvajové křižovatce. A vtip je v tom, že dávno, teprve během přechodu z koňky na elektrický provoz, existovala ještě konkurenční trať křižíkovy tramvaje podél Masarykova nádraží do Karlína. Po odkoupení dopravním podnikem byla taktéž připojena sem na Těšnov. A hle, máme tady čtyři větve, shodou okolností opět dokonale propojené do superkříže, neboli Velké hvězdy, neboli Úplné křižovatky. Dnes už je ovšem paralelní trať kolem Masarykova nádraží zrušena a Těšnov se nemůže chlubit ani jedinečnou křižovatkou, ani nádražím. Zbývá jen jednoduchá občasná smyčka, jediná svého druhu v centru. Snad nebude zapomenuta.